Krásné odpoledne. Dneska budeme mít rozhovor s doktorkou Květoslavou Stejskalovou z Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. Dobrý den. Dobrý den. Já bych byla moc ráda, kdybyste se trošku představila, kde vlastně pracujete, co tam vlastně děláte, jakou máte funkci. Tak já pracuji ve fyzikální chemii, konkrétně v Akademii věd, a to Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. A teď momentálně už více jak 10 let nedělám denně aktivně vědu ve fyzikální chemii, ale dělám vzdělávací proces a popularizaci vědy. Takže u nás na to máme takový útvar, jmenuje se Útvar pro vzdělání. A já jsem tajemníkem toho šéfa toho útvaru a vlastně ve své gesci mám vymýšlet projekty a potom je také realizovat. Takže projekty na vzdělání a popularizaci vědy. Vy jste ale, protože jste doktorka, což znamená, že jste studovala normálně akademickou vědu a máte PhD, mohla byste mi třeba říct, jak byste se dostala k chemii? Tak to je dlouhý proces. Já jsem se dostala asi jako každá holka spíš nejdřív k biologii, protože ta biologie se zdá taková přívětivější, bližší. Člověk nejprve jako žáček základní školy řeší různé úlohy přírodovědné, že pozoruje něco v přírodě. A potom na gymplu jsem tu biologii rozšiřovala, pak jsem najednou zjistila, že mě ta chemie baví. A já jsem chtěla být učitelkou. Učitelkou chemie a matematiky a zatím jsem si jako šla a trvala jsem na tom a rodiče s tím jako počítali a potom jsem se ve čtvrtém ročníku gymnázia, já mám gymnázium v Trutnově v východních Čechách, jsem se nějak zbláznila úplně jenom do chemie, protože jsem jela na VŠCHT do Prahy, na takový ty dny otevřených dveří a tam se mi to prostě strašně líbilo, ta technika a ty laboratoře a já jsem přijela domů s tím, že půjdu studovat VŠCHT do Prahy, takže žádný pajďák a VŠCHT a takže jsem šla na fakultu chemicko-inženýrskou. A tam se tehdy už specifikovalo nějaký obor na tom VŠCHT? No, já jsem přímo šla, prostě speciálně jsem si vybrala takzvané procesy a zařízení potravinářských a nevím, co to bylo, výrob, prostě to byl takový obor na fakultě chemicko-inženýrské. Když to člověk vystuduje, tak většinou se stává nějakým technologem nebo šéfem nějaké výroby, což řada mých mužských spolužáků z té školy vlastně dělalo a dělá do dneška. A já jsem byla jeden z mála studentů v tom kruhu, který šel přímo na ten obor. Bylo tam řada lidí, kteří chtěli jít na jiné obory a tam se nedostali, takže jim pak byl nabízený tenhle obor, že je jakoby příbuzný, když chtěli jít na technologickou fakultu nebo na potraviny. Tam byl větší přetlak. Na ty inženýry se každý bál, jo. Jakmile se řekla inženýrská fakulta, tak každý věděl, že tam hodně matiky, fyziky a fyzika. A to nebyl oblíbený obor. Takže ten jsem vystudovala a po vlastně vystudování vysoké školy po státnicích jsem šla už rovnou do Akademie věd, protože jsme měli takovou spolupráci tam, kde já jsem dělala diplomku s Ústavem Akademie věd, měli společný výzkum a vlastně mi řekli, ať to jdu zkusit do té laboratoře přihlásit se na konkurs. No a tak jsem šla do Akademie věd a jsem tam vlastně do dneška a to PhD jsem vlastně dělala záhy po zahájení té kariéry vědecké v Akademii věd. Já jsem se právě koukala, že vy jste v Ústavu fyzikální chemie už od roku 1989, což je dneska 32 let. Jaké to je pracovat 32 let pro na stejném místě? Je to vlastně na stejném místě, dá se to tak říct? Úplně na stejném ne, protože v rámci toho ústavu trošku jsem putovala a já jsem začínala teda jako čistý vědec ve skupině, která měla mezinárodní spolupráci, řešili takový projekt zaměřený do životního prostředí, takže do toho jsem vlastně byla najímána jakožto člověk, vlastně, který ukončil vysokou školu. Záhy jsem si na tom tématu udělala tedy doktorát malej, CSC, a potom pracovala dál v tom výzkumu, ale prostě čas běží a šéf se dostal do důchodového věku, takže vlastně ta skupina zanikla, protože to se tak v akademii stává, že ty obory různé zanikají s těmi osobami, protože mě už jako ta šance nebyla dána, byla jsem hodně mladá na to, abych ten směr rozvíjela dál, takže jsem se hýbla do něčeho trošku jiného, pak jsem šla na mateřskou, tedy na druhou, protože já mám první dítě od prvního ročníku vysoké školy. Já jsem šla do prváku už s tím, že čekám dítě. A vlastně můj syn se mnou studoval celou vysokou školu. O to jsem to měla jednodušší po té vysoké, jo? Že jsem jako prostě nastoupila do praxe a dítě šlo do školky pětileté a prostě krásně jsem si dělala tu vědu. Takže potom jsem zatoužila po druhém dítěti a šla jsem tedy na mateřskou s tím, že se třeba do té vědy už zpátky vracet nebudu, ale vrátila jsem se, protože ředitel
mě nějak si vyžádal a znal moje organizační schopnosti a tak si mě vyžádal takový útvar právě, kde bych se věnovala té popularizaci vědy a tomu vzdělávání. A to jsem vlastně jakoby v tom ústavu vybudovala, včetně webu a projektů a programů pro studenty a to dělám tedy více jak 10 let. Já bych řekla, že jste velká hvězda v oblasti popularizace a mě hrozně mrzí, že třeba o vás tolik nejde slyšet, ale vaše projekty jdou slyšet a jsou známé, takže o těch se určitě dneska ještě se k ním určitě dostaneme. Takže určitě paní doktorka Stejskalová je opravdu velká hvězda, to je pro mě velký vzor, takže doufám, že si po dnešním rozhovoru o tom o vás, jakoby vaše jméno minimálně uloží hodně lidí dalších do hlavy. No ale vy jste zmínila dvě věci, které mě hrozně zaujaly. Určitě první věc, jak jste zmínila, že už od prvního ročníku na vysoké škole jste měla vlastně, jste byla těhotná, že jste měla dítě, což dneska hodně holek řeší právě, když už jde na vysokou školu, teda ne úplně v prváku, ale většinou prostě se to téma třeba řeší. Sice se k němu teďka nechci úplně dostávat, ale možná se k němu třeba dostaneme později, když zbyde čas. Ale potom jste říkala druhou věc, že vlastně, když vy jste nastupovala na to vaše chatě, že už fyzikální chemie tehdy vlastně nebyla vůbec oblíbená. Myslíte, že se to dneska změnilo? Já si myslím, že asi ne. I když my třeba, když máme ty různé programy, zrovna teď máme vyhlášenou školu, tak se nám hlásí hodně děvčat. Jo? Ale nevím, jestli úplně přesně vědí. Z gymnázia teda to vědět asi úplně nemohou. Z průmyslovek jo, tam vědí, co je fyzikální chemie, ale z gymnázia ne. Takže myslím si, že jsou potom opravdu trošičku zklamaný, když vidí, že to je prostě laborator s nějakými přístroji a není to taková ta preparativní chemie, ona vlastně už dneska se tolik nedělá. Všechno je to pomocí přístrojů, beden, jaksi tvaru bedny skutečně a leze vám z toho do počítače nějaký signál. A člověk hrozně musí rozumět tomu, co se tam vevnitř děje, na jakých principech to funguje. A já se obávám, že studenti, kteří vlastně jdou třeba z toho gymnaziálního studia, tak tyhle ty základy jako vůbec nemají. Ale zase je dobrý v tom, že když já je tady mám na těch programech, tak říkám, podívejte se, teď v tuhle chvíli máte možnost, když se díváte, jak pracuje třeba ten elektronový mikroskop, pochopit, proč se po vás chce, abyste se učili, jak vypadá atom, jak vypadá jádro, jak vypadají valenční slupky, protože to je přesně to, co dělá tu reakci tou reakcí. A oni to chápou a jako docela oceňují to, že se to teda učí, protože když se to učí, tak nerozumí, proč se to učí, to jako vůbec nevědí, jako prostě proč je z toho někdo zkouší. A tady vidí, že to potřebují, protože ten děj je popisovaný pomocí těch zákonitostí. Ono to zhazovat úplně na ten gimbal, ono je to těžký, protože gymnázium je zaměřené na to všeobecné vzdělání a prakticky, pokud se tam člověk v té chemii najde, tak je dobré, že najde tu vaši školu, o které se teďka určitě pobavíme. Tak ono, jedná se teda o tu nanoškolu, která probíhá každé léto, je to tak. Na koho je to teda zaměřené a čím tam ten člověk projde, když se do ní přihlásí? Tak my jsme úplně, když jsme začínali, ta škola má už více jak 10letou tradici, tak jako vždycky jsme chtěli trošičku ty starší studenty, většinou absolvovaný třetí ročník. Dneska jdeme dolů, už jezdí druháci, no a z některých škol nám posílají jako opravdu talentovaný, nadaný, já nemám ráda tenhle výraz, ale ty děti jsou opravdu děti se zájmem a spílí na sobě nějak pracovat a s touhou si něco dozvědět a vyzkoušet si už po prváku, jo? Takže kvintáni, anebo prostě první ročník, že toto čtyřletý gymnázium. A jsou tam teda i ty druháci, ale méně už těch třetíáků. A ta škola je koncipovaná tak, aby se ten student v takovém balíčku týdenním, který je nejenom tím odborným programem, ale také tím lidským, protože ty studenti tam vlastně žijí v té komunitě těch asi 20, chodí i na ty koleje, kde přespávají, pak se i prostě baví a užívají si trošičku toho rádoby vysokoškolského života a hlavně jsou to studenti, kteří jsou si hodně podobní, takže z těch motivačních dopisů já vidím, že to jsou děcka, kteří dělají různé olympiády, sočky, další soutěže, jo, že mají prostě přesah nejenom chemie, ale fyzika, biologie, matematika, nějaká logika. Jsou tam i děcka, kteří třeba jazykově jsou dobře vzdělaný, takže hodně toho mají za sebou a táhne je to do té vědy, protože se chtějí něco dozvědět. Říkají, jako já bych si to chtěl vyzkoušet. Takže u nás jim to vyzkoušení umožňujeme v té podobě. Jednak tedy nové nabití zkušeností, znalostí, protože jsou tam přednášky. To je v základ jako každého programu, že někdo přednáší. Další věc je, že oni mají potom takzvané ukázky praktických měření v laboratořích,
říkám záměrně ukázky, protože to není praktikum, kde by ten student si naštudoval nějaký manuál, na to je málo času a potom sám s tou technikou měřil. Ta technika je opravdu sofistikovaná, když na ní měří vysokoškoláci, tak absolvují prostě kurz, jo, kde mají teoretickou přípravu a pak mohou měřit. Takže tihle ty sedí v těch malých skupinkách s tím člověkem v té laboratoři a ten jim tu techniku představí, popíše, ukáže, jak to měří a vyhodnotí si třeba nějaká naměřená data, protože to měření samo trvá třeba den a ten člověk u něj ani není, nasadí a potom, že ho zpracovává data. Ukáže jim, v jakých projektech třeba, na jaké konkrétní výstupy se ta technika používá. A těch technik u nás máme právě těch fyzikálně-chemických spoustu. A ta škola se jmenuje Nano vždycky, Nano 2000 něco, takže letos bude Nano 2021. Takže se více orientujeme na ten výzkum v nanosvětě. U nás se skutečně vyvíjí určité nanotechnologie a nanomateriály na řadu aplikací. A kolem toho se točí ta veškerá fyzikální chemie. Takže ty děcka mají možnost poznat mikroskopické techniky, to znamená elektronové mikroskopy, mikroskopie atomárních sil, fluorescenční spektroskopie, hmotnostní spektrometrie, potom další metody, které využívají různého spektra, různého elektromagnetického záření, takže různé spektroskopie, infračervená, viditelná, ultrafialová. Potom další techniky, které jsou elektrochemické nebo katalytické, takže syntéza nějakých materiálu a potom nějaká jejich reakce v kinetické aparatuře. Takže máme, myslím, že 17 laboratoří, které se do toho zapojují. Samozřejmě student nepozná 17 praktik, ale má takový výběr, takže v rámci toho týdne projde 5 praktiky, těch přednášek je kolem 10 a pak je tam ještě workshop a nějaké exkurze. Takže je to dost nabité, od rána od 9 do těch 15, 16, někdy i 17 do večera. No, přestávka na oběd a ty studenti se pořád nějakým způsobem baví. No a od loňska máme takovou inovaci, že v těch týmech, oni jsou v takových 4členných nebo 5členných týmech, takže letos budeme mít 4 týmy a oni v tom týmu budou hned od začátku té školy pracovat na takovém virtuálním nanoprojektu. Jo, oni si budou mít z toho, co všechno uslyší, zažijí, tak dostanou nějaké téma a oni budou mít v průběhu toho týdne zpracovávat takový poster jeden nebo dva, kde na konci potom v ten pátek ho vlastně budou především obhajovat. Bude to takový virtuální projekt, vymyslí si virtuální nějaký nanoobjekt nebo nanotechnologii nebo nanomateriál, vlastně popíší jeho vlastnosti pomocí toho, co se tady dozvěděli, obhájí to potom a chci, aby jsme se u toho taky pobavili, takže loni jsme tohle začali dělat a bylo u toho docela dost legrace a oni hlavně se musí naučit spolu komunikovat, jo, v tom týmu, že prostě někdo je nějaký lídr, každý umí něco, tak to do toho přidá a tohle to je docela dost bavilo a viděla jsem, jak jako jim to šlo, ta komunikace vzájemná. Myslím si, že pedagogicky úplně dokonalý projekt, a zvláště pro lidi, co mají fakt zájem o to se dozvědět, co to znamená, ať už fyzikální chemie nebo věda samotná, protože to skutečně na většině školách prostě nemají ani představu. Já jsem vlastně se účastnila téhleté školy už mnoho let zpátky, takže já můžu absolutně doporučit. Je možné se ještě přihlásit? Tak jo, protože my jsme to přihlašování zahájili někdy v květnu. Víte, já samozřejmě vždycky na tyhle ty projekty se snažím vysoutěžit nějaký grant, že jo, nějakou podporu, protože mým cílem je, aby nebyli handicapovaní studenti, kteří pocházejí ze sociálně slabších rodin a rodič prostě nemůže ho vyslat za 6 tisíc někam na nějakou školu do Prahy. Jo? To jako nejde. Čili já, daří se mi to musím zaklepat, že prostě vždycky vysoutěžím nějaký menší projekt a ta podpora tam je. Takže ty studenti to mají zdarma, jenom je to stojí cestu do Prahy a zpátky v rámci té školy, bydlí na těch kolejích, dostávají oběd, nějaké malé občerstvení a lístky po Praze, takže myslím, že ten servis pro ně je velký. A já musím vždycky čekat, než jako se vlastně dozvím, že ten projekt mi byl udělen. A to se člověk dozvídá jako docela pozdě, někdy duben, květen, takže potom hnedka to zveřejňuju, rozesílám na školy, na různé spolupracující servery a tak dále, kde se to zveřejní a studenti se hlásí. Uzávěrka je 25. června a mám zatím pár přihlášek, ale prostě vždycky mám tu zkušenost, že studenti se přihlašují na poslední chvíli. Takže jako budeme jich brát mezi 17 a 20 a uvidíme jak to bude. Teď je jich přihlášených asi 5 nebo 6, takže teprve to začne chodit. A jo. Budu tedy vybírat, pokud ten převis bude, tak se bude vybírat. Studenti přihlášce vlastně dokládají ten svůj zájem o ty obory motivačním krátkým dopisem, takže
to potom jako opravdu já se dívám, co má za sebou a co ho vede k tomu, že tu školu chce navštívit. No určitě budu dávat samozřejmě odkazy do popisku k tomuhle rozhovoru, takže kdo by měl náhodou zájem, v každém případě to bývá opravdu každý rok, takže tento rozhovor bude stále dostupný i v dalších letech, takže třeba zrovna v době, kdy se ta škola bude konat. No a tady bych se ještě možná zastavila k jedné věci, které jste tam říkala, že nemáte ráda, když se říká talentované děti, ale radši jste řekla teda se zájmem. To znamená, že vy si myslíte, že talent pro chemii není a je to vlastně jenom o tom zájmu. Ne. On ten talent je takový ten čuch, jak se říká, ale víte, já jsem spíš měla na mysli něco, že dost to slýchám, protože já podávám ty projekty v soutěži ministerstva školství, podpora nadání se to jmenuje, jo? Čili tam se hovoří a je tam taková nálepka, jak si nadaní žáci, nadaní talentovaní žáci, třeba na přírodovědné obory. A já se mnohdy dozvídám, i jsem absolvovala různé přednášky a semináře o tom, jak jsou pedagogicko-psychologické poradny, které nám ty děti takhle jako prostě oznámkují a obodují a to jsou pak ty děti, které splňují ty nálepky. A já ještě nikdy s takovýmhle dítětem nepracovala, nebo se žákem, nikdy mě nikdo nepřišel s tímhletím papírem. Jednak to nevyžaduju, ale jednak oni to ani nemají a já právě se dívám na to, jako co mají za sebou a potom, co chtějí jako dělat. A ten talent je tam samozřejmě taky potřeba, ale to je úplně to, ta vstupní devíza, ale pak musí člověk, to víte asi i od sebe, pak to prostě člověk musí hrozně pracovat a být pracovitý a neházet flintu do žita, když se dílo nedaří. Jo, takže to by řekl každý, kdo hraje na housle nebo tancuje jako baleta, že prostě to není jenom o tom, že mu to jde, ale že prostě musí hodiny a hodiny trénovat. Takže i v té chemii to je o tom, že člověk prostě, když se mu ten pokus nepovede, tak nemůže říct, já už to v životě nebudu dělat a jít od toho pryč a prostě musí se znova vrátit, umýt nádobí, znova si to namíchat a zjistit, kde udělal chybu a znova jako v tom jet. Takže tam si myslím, že je strašně potřeba taková ta trpělivost, pracovitost a zvídavost. To říkají vždycky moji kolegové. Zvídavost, jako když se objeví nějaký efekt, tak jako si říkat, ježiš, proč se tohle to stalo a jít si zatím, jo. Takže to jsou všechny ty vlastnosti a ten talent je tam potřeba, ale rozhodně tohle všechno ostatní je důležitější, bych řekla. Děkuju moc. Když teda se zeptám na další věc, protože kromě téhleté letní nano školy, tak se objevilo na vašich stránkách také další škola asi, jmenuje se to Biochem Week. A je to kyslých borů. To je zaměřené na někoho jiného, nebo jak se to liší? Tak, vysvětlím ten název vůbec, to je takový zašifrovaný název a když jsme ten grant na to psali před x lety, protože ten první kurz se jmenoval Neon v boru, pak jsme měli dusík v boru a teď máme kyslík v boru, jo? Takže není to o tom, že bychom pořád pracovali s borem a měnili prvky, ale je to o tom, že ten kurz je pětidenní a počet témat se nám mění. A pětidenní to je, protože jsme chemici a tohle to vymyslel můj student, kolega už dneska, který u mě začínal na kroužku v 7. třídě, jmenuje se Hugo Kocek, dneska studuje přírodovědeckou fakultu, teď dodělává bakaláře. A on to vymyslel tak, že budeme teda v té laborce 5 dní. V periodické tabulce, když ji takhle tady mám hezky vedle sebe, tak prvek, který má protonové číslo 5, se jmenuje bor. Jo? Takže máme bor. A teď ten další prvek, který je v něm, to znamená, kolik budeme těch témat dělat. Takže když to byl neon v boru, tak jich bylo 10. Loni bylo dusík boru, bylo jich 5, i když zase těch 5 bylo takových košatějších. No ale to je to takový kompromis, je to kyslík boru, čili 8. Takže 8 témat v 5 dnech. A ten kurz je pro studenty, kteří mají možnost v Praze bydlet, když jsou mimo pražští, anebo jsou to přímo pražáci a je jich 10, protože chceme mít 5 skupinek po 2. Tam není to ubytování, jo, které nabízíme na nanoškole, čili protože tam nemáme ty finance. Takže je to pro ty pražáky nebo někoho, kdo do té Prahy se dostane a může tam bydlet. A je Biochem Week, nebo Biochem Week, jak jsme napsali, protože tam Hugo tíhne skutečně k té organické chemii a k biochemii, takže já jsem mu dala volnou ruku. A on ty práce, které pro ně vymýšlí, jsou v těchto oborech. Čili oni teda syntetizují určité látky, nějaké estery a různé i komplexní sloučeniny.
potom s nimi dělají charakterizaci a i se dostanou na charakterizaci třeba na NMR a na plynovou chromatografii a MSko u nás po ústavu. Takže celý ten týden, každý den je na něco zaměřený, pracují taky třeba i s proteiny a s jinými látkami organickými, aminokyselinami a tak. Takže to jsou trošku jiné věci a oni skutečně si na tom stole svým vždycky postaví nějakou tu aparaturu a tam destilujou a dělají prostě různé ty charakteristiky těch materiálů. A je to v té naší výukové laboratoři. Čili nejsou ve velký laboratoři vědecký, ale máme prostě pomůcky, které jsou i nahoře ve vědeckých laboratořích a dělají v té naší EDU laboratoři. No a tohle je teda zaměřené na starší studenty? Ne, na mladší studenty. Tam bychom chtěli, aby přišli studenti po prvním ročníku, maximálně druhém a dokonce tam máme přihlášené už některé kvartány z kvart gymnazií osmiletých a to jsou třeba děcka, které u nás začínali před pár lety ve věku 9-10 let na sobotních chemických kurzech a dneska za ty 3-4 roky postoupili a jsou v tom gymnáziu, takže protože jsou se mnou stále v kontaktu a stále se ptají, jestli jsou nějaké další programy, takže jsem jim to rozeslala a začínají se nám hlásit, takže to jsou děcka, které já znám před třeba 3-4 lety a teď jsem na ně zvědavá, jak je ta škola posunula dál, jestli mi je moc neskazila. Myslíte, že české školy kazí ty děti? Ne, myslím, jako tou dobou té korony dneska. Aha. Mně se ty děcka totiž nedostanou. Normálně se dostávají málo do laborek a teďka za doby korony se dostali do těch laboratoří ještě méně. Ale to vůbec nevadí, protože k nám, když přijdou, tak prostě ta laborka na ně hnedka čeká. A nesmí se bát, já jim vždycky říkám, hele, tady se něco rozbije, všechno se dá spravit, anebo koupit znova, nejsou to prostě 100 milionové hodnoty, co tady jsou, nebo 100 tisícové. Chovejme se k tomu slušně, ale prostě nebojte se na to šáhnout, že by se něco mohlo stát. Jo? Jako, musí ztratit ten ostych a někdy v té laboratoři školní si málo kdy na co sáhnou, takže jsou takový jako zakřiknutý, ale tady se to hnedka z nich sejme. Ano, je to tak, to znamená, stačí jim dát trošku důvěry a ukázat, že to vlastně není tak hrozný a ono to pak jde. Vy taky učíte, jsem zjistila. Ano, učím taky. A co jste zjistila, že učím? že učíte na základní škole, nebo vlastně úroveň základní školy. A vy jste, to bylo i teďka v koroně, že? Ano, tak. Ano. Jaké to bylo učit chemii, takhle ve virtuálnu? Tak já jsem to měla takový trošičku jako jiný, než abych denně učila, nebo dvakrát týdně učila jednu třídu. Já jsem vstoupila do výzvy, kterou vymysleli kolegové v Akademii věd Petr Broš a Pavel Suchan, myslím, že Petr Broš byl ten primární, a to bylo pozvěte si vědce do výuky, taková výzva, protože i já v průběhu své kariéry spolupracuji s řadou škol a ty školy k nám jezdily dřív, že jo, a měly prostě program, kde jsem hodně přednášela. No a teď zřejmě před tím rokem a něco, jak začala ta korona, tak Petr Broš měl poptávku právě po nějakém povídání, takže ty školy se s ním spojovaly online, což jsem já teda jako už nepěstovala, na tom jsme nepokračovali na téhle platformě, no ale pánové to teda, jak si sdělili Akademie věd svůj projekt Věda na doma, vlastně řekli, že ho rozšíří o tuto aktivitu a koncem března se zrodila tahle aktivita, takže já jsem do ní také nastoupila a bylo to o tom, že mi začali psát učitelé maily a vlastně ta filozofie byla taková, že ten odborník z té Akademie věd, bylo nás kolem 50 z různých oborů i humanitních, vlastně má připravenou nějakou prezentaci nebo někdo jenom povídání, odpovídání na otázky a vstoupí do té hodiny, prostě konkrétní. A pro mě to znamenalo, že mi napsala učitelka XY, máme chemii ve středu od 9 do 9.45, poslala mi Teamsy nebo prostě Google Meet, na čem pracovali a já jsem se do té hodiny připojila, ona mě představila během 2 minut a já už jsem potom jela, tu hodinu jsem si vlastně řídila. Takže já jsem si řekla, že nebude to takové jako vyprávění zleva doprava o tom ústavu a ukazování těch laboratoří, to si necháme zase, že ti studenti můžou přijet a můžou je vidět naživo, ale spíš jsem si připravila jako skutečně jako naprosto konkrétní program, který měla jsem několik témat a představím třeba jedno. Začínala jsem vlastně představením Jaroslava Hejrovského, protože to je osobnost, která přivezla Nobelovku a máme ji v názvu ústavu. Máme na to takové kratičké video, které je pěkné, takže jsem ho vždycky pustila úvodem, něco jsem k tomu řekla a pak jsme jeli elektrochemii, protože Hejrovský byl elektrochemik a já mám, to se mi nesmírně osvědčilo a hodilo, že se mnou v březnu minulého roku, když začala korona, Akademie věd v jednom dni natočili 6
takových půlhodinových výukových videí, kdy já jsem svoji edu laboratoř prostě připravila na to natáčení a jelo se 6 úloh. A to tak, že já jsem prostě řekla, dobře, tak teď dělám elektrolýzu a pokovení, takže jsem vlastně měla nachystané na stole pomůcky, dělala jsem tu úlohu, vysvětlovala jsem všechno, oni to natočili, minimálně se to sestříhalo, vysílalo se to v rámci toho jara a léta ve Vědě na doma a pak to zůstalo na YouTube a já to teďka využívám k té výuce, takže řeknu, budeme dělat to a to, pouštím to video a říkám, video budu zastavovat, protože se vás budu na nějaké věci ptát, protože to jsou většinou osmáci, devátáci, takže vím, co mají mít tak podle toho RVPka probraného, takže na něco se ptám. A jináč ostatní ty věci ještě vysvětluju víc, jako aby to šlo až úplně dolů, jak já říkám, na krev, aby už pak nebylo místečko, kde by někdo řekl, že tomu nerozumí, protože už to bylo tak rozpitvané, že už jako se to nedá nepochopit. No a takhle strávíme vlastně tu půl hodinu 40 minut, no a závěrečné takové nějaké 3 minuty ukážu, kde k tomu jsou pracovní listy. Protože já jsem dělala takzvané s chemikem v kuchyni, kde jsem tyhle ty úlohy dělala doma v kuchyni a dělala jsem k tomu fotonávody. A bylo to koncipované tak, že tam byl i seznam pomůcek do e-shopu, aby si kdokoliv, kdo je doma, to mohl pořídit. Nebylo to tak, že něco musí být skutečně z nějaké laboratoře. Ne, všecko se dalo koupit, objednat, poslat, když nefungovaly obchody a doma se to dalo podle toho mého návodu jako udělat. Takže takhle vlastně ta hodina celá proběhla. No a každá ta třída, což jsem si trošku nasprotla bič, protože to vždycky musím dělat, má rekapitulaci té své výuky na našem webu, takže ten kantor dostane odkaz po té výuce, hned ten den nebo druhý den, kde je prostě napsáno, že já nevím, tadyhle osmá třída ze ZŠ 1. máje z Havířova, měla tehdy a tehdy výuku, dělali jsme tohle a tohle, jsou tam prokliky všude, kam chci, aby ty studenti se mohli ještě podívat a najít si něco, vyzkoušet něco dalšího. A visí tam ten certifikát, který každé třídě dělám, kde jsou uvedení, že jsou tu oni, datum, můj podpis a že měli tu hodinu, pozvěte si věce do výuky. Takže tohle to potom na tom našem webu vlastně plnilo teď ty aktuality. A odezvu od kantorů mám takovou, že se jim to skutečně líbilo, že studenti byli spokojení, že pochopili mnohdy něco, co pro ně bylo takzvaně nepochopitelné. No a kantoři sami jako si to chválí a já říkám, podívejte se, máte na mě e-maily, takže se mi kdykoliv ozvěte, protože tuhle virtuální podobu té naší první jakoby návštěvy si chci uchovat. A pak můžete přijet a pak už můžeme mít nějaký konkrétní program. Ale vždycky třeba to první seznámení takhle na dálku by nebylo vůbec špatné, protože já nemusím nikam cestovat a jenom vstoupím, protože dneska už se mě pouští na tu interaktivní tabuli ve třídě, jo? Už jak jsou ve školách, tak stále to pokračuje, i když méně někde už jako řekli, my to musíme skončit, my už musíme jít normálně, tak něco odhoukali, ale někteří říkali, ne, my si vás ještě pustíme na tu tabuli. Takže vidím, tak jak vidím teďka vás, tak vidím tu třídu, kde mají ty roušky. Oni vidí mě velikou na tabuli, ale pak sdílím, že jo, takže už mě nevidí. A takhle tu hodinu prožijeme. No. Já mám přes 50 hodin teda v téhleté aktivitě jsem odučila. Tak to je hodně dobré. No, asi 30 škol. Takže už na 30 školách vidí žáci o tom, kdo to byl Jaroslav Hejrovský a co to je polarografie. Ano, ano. Jim se moc neví, teda bohužel, jako vím, že nějak jako v učebnicích jsem ho moc neobjevila. Jednou jsem se docela jako pobavila, protože jsem viděla vlastně učebnici, kde byl Alfred Nobel utržený prsty na ruce a vedle byla fotografie Hejrovského s polarografem a jedna věta, že máme Nobelistu Hejrovského a získal Nobelovku za polarografii. Takže to bylo takový trošku... Tak v tom případě můžeme využít náš čas tady k tomu, protože já jsem se k tomu chtěla také dostat, jelikož si myslím, že asi... No, není mnoho lidí, kteří by věděli o Jaroslavu Hejrovském tolik, jako vy víte, protože vy jezdíte s tou výstavou Příběh kapky už hrozně moc jakoby po Česku a ta výstava je úplně krásná. Mohla byste nám říct více, asi ve zkratce, já vím, že to nepůjde jako na hodinu, tady určitě na to nemáme, ale mohla byste nám třeba říct více, nějak právě více než jednu větu o Jaroslavu Hejrovském a právě o metodě polarografie, k čemu se využívá, jaké to má dneska důsledky a tak dále. Tak já jsem ráda, že třeba tuhletu výstavu jezdím s ní po těch školách, už hodně středních, kam si zvou ty základní a tam jim to potom třeba ukazují a představují Hejrovského. Jednak chci, aby ty studenti teda věděli, že máme takovouhle skutečně celebritu a to slovo celebrita tady sedí, protože vědci jsou naše celebrity, bez nich bychom jako nevím, kde bychom byli. Takže že tohle, tenhle ten člověk vymyslel metodu, která měla veliké užití v době, kdy vlastně vznikla, protože měla veliký aplikační potenciál, já to hned vysvětlím. Ta metoda, když ji Hejrovský objevil,
tak vlastně popisovala určitý systém, s kterým člověk měří, a popisovala ho tak, že rozkryla, jaké látky v tom systému jsou a kolik jich tam je. Tohle tedy Žehirovský vlastně udělal, což je jako zájem fyzikálního chemika, když pracuje s nějakým tím svým systémem. Když tohle to udělal, tak mu bylo jasné, že tenhle ten potenciál okamžitě se využije v oboru, který se jmenuje analytika, analytická chemie. A analytická chemie dává odpověď na otázku, s jakými látkami pracuju v tom daném, té dané matrici a kolik toho tam mám, čili koncentrace, to znamená kvalita i kvantita. Tak pracuje v jakémkoliv oboru, jo? Když řeknu, vyrobíte nějakou slitinu, tak potřebujete vědět, jestli je to to, co jste chtěli, aby se vám to při první jaksi funkci toho, co z toho vyrobíte, neroztrhlo, nerozbilo. To je metalurgie, stavebnictví, těžká chemie, medicína, farmacie, textilní průmysl, papírenský, prostě všechno, životní prostředí. Že jo? Takže jako ta polarografie měla okamžitě tohleto uplatnění, a začala se dostávat do světa a do světových laboratoří. Takže v tom byl Žehirovský jako velice uznávanou osobností a proto jako si myslím, že to na tu Nobelovku bylo a spělo to k ní, i když to trvalo tak dlouho. A druhá věc, že on tu metodu neustále rozpracovával a přístroje, které vlastně na základě téhle metody pracovaly, polarografy, tak ty také vznikaly jako a neustále se rozvíjely. Takže proto ten obor byl tak veliký, široký. A ta Nobelova cena potom přišla v roce 59, což bylo jako 37 let od toho vlastního objevu, protože ji objevil v roce 22. Tak to je k té polarografii. A teď ještě pár slov k Žehirovskému. Já když těm studentům tu osobnost představuju, tak říkám jednak, aby věděli teda, že máme takovouhle celebritu, a za druhé, což je pro mě ještě důležitější, aby se v tom mém vyprávění dozvěděli, jaký to byl člověk, a aby se v něm trochu našli. Jo, všechny ty, jak říkáme, ty talentovaný, nadaný, s tou trpělivostí a vůlí a pílí k tomu něco dokázat, a nemusí to být už ani v té chemii, ale v čemkoliv, aby viděli, že prostě to jde, že to není jako nějaká bytost z Marsu. A objevili by v ní třeba svoje vlastnosti. Jo. Takže to je vždycky jako poňoukám a říkám, on byl takový kluk, jako jste vy, a kdyby žil v dnešní době, tak by asi měl takový ty bezkontaktní sluchátka v uších a možná, že by ho já jako kantor musela napomínat, na co myslí, jestli se soustředí. Jo, protože prostě jako nebyl to ten pán v tom fraku, když byl tu Nobelovku. Jako kluk byl prostě poměrně slušně zlobivý kluk, protože dělal pokusy, které otravovaly jeho okolí a myslím, jako otravovaly doslovně, že ty výpary, které vznikaly, tak způsobovaly dýchací problémy, když to byl třeba salmiak. Takže, ale to je přesně ono, jo? Když chci něčemu přijít na klub, tak to musím zkoušet. A mnohdy se teda třeba i spálím, že jo. Takže to je k Žehirovskému, no. A ta výstava putuje od roku 2009, takže to už více jak 10 let. Teď jsme bohužel museli přestat kvůli koroně, že jo, nemohlo nic existovat. Takže snad se zase rozjedeme a už mám poptávky právě z nějakých škol, kde jsme přednášeli. Teďka v rámci toho pozvěte si vědce do výuky, takže doufám, že se zase rozjedeme. Tak děkuju za představení. Je fakt, že Jaroslav Žehirovský zemřel, myslím, v roce 67, což znamená, že byl fakt štěstí, že to v 59. teda dostal tu cenu. Ono ale kolikrát jako ty lidé, ti vědci dostávají tu Nobelovku opravdu většinou ve věku, když už dlouho po objevu, ale prostě jsou většinou v důchodovém věku, což bývá velmi časté. No ale tam vlastně u vás, nevím, jestli to... To mi vlastně můžete upřesnit vy. Ona se totiž uděluje cena nadačního fondu Jaroslava Žehirovského. To také spadá pod váš ústav? Tak my máme nadační fond Jaroslava Žehirovského, což je nadační fond, to je nezávislá instituce, která s naším ústavem se propojuje tak, že ústav vlastně společně s nadačním fondem ten odkaz Žehirovského šíří, což je moje práce, takže skrze moji osobu vlastně jsme trošku propojeni a přes pana doktora Michála Žehirovského jako syna, který vlastně zakládal nadaci a potom pracoval u nás v ústavu celý život a spolupracoval vzájemně. Ten je bohužel už po smrti. Ale ta nadace uděluje cenu nadačního fondu Jaroslava Žehirovského každoročně právě těm studentům, kteří vyhrávají olympiády přírodovědné, ale i humanitní, a studentům, kteří v Sočkách obsazují vysoká místa. Takže to se je každý rok v příležitosti toho výročí narození, což je prosinec,
Jirovský se narodil 20. prosince 1890. Ti studenti přijíždějí s rodiči, s pedagogy a s dalšími hosty k nám do ústavu a tu cenu přebírají. Takže je to jedna z věcí, ke které ten fond jako se zavázal, že bude takhle ty studenty podporovat a pak prostě společně s tím ústavem vlastně organizujeme určité ty vzdělávací akce. Takže pod těmi letními školami je také podepsaný nadační fond Jaroslava Hejrovského jako jeden ze spoluorganizujících subjektů. Mm-hmm. Já jsem se děkuju za tu odpověď a ještě bych se chtěla zeptat, jestli jsem třeba nezmínila nějaký zásadní projekt, který u vás probíhá, případně jste jeho nevím, koordinátorkou nebo něco, který bychom měli zmínit. Tak já bych třeba zmínila naši propojenost, když se jedná o ty studenty středoškolské, propojenost v rámci Akademie věd, protože to určitě vy znáte a znají to vaši studenti, kteří s vámi spolupracují, že existuje projekt Otevřená věda, Akademie věd, který vlastně, myslím, že taky jste byla, ne, součástí nějaké stáže? No já jsem byla, ono to bylo tehdy, myslím, nevím, jestli byla Otevřená věda, ale jsem byla součástí projektu Badatele, který probíhal v Olomouci, na Úpolu, ano. Což do dneška teda běží, i když méně, ale běží. Ale je to prakticky to identické. Je to podobné, je to velice podobné, ano, Masaryčka má taky něco, Univerzita Karlova taky. A tenhle ten projekt Otevřená věda běží od roku 2005. A já si pamatuju, že tenkrát jsem vlastně začala pracovat na tom postu v roce 5 toho tajemníka přes tu vědu a přes to vzdělávání, že se to tenkrát takhle společně jmenovalo a byla jsem, jako jsem se do toho zapojovala za náš ústav. Takže jsem od počátku v tom projektu a já už několik let vedu i svoje stáže a jsem hrozně ráda, že teďka v ústavu se zapojují mladí kolegové, vlastně doktorandi nebo postdoci a vedou své stáže, takže to je takový pěkný projekt napříč řadou oborů, celou akademií, i humanitní obory tam jsou. A ti studenti mají možnost vlastně se dostat na ta pracoviště k nějakému tomu výzkumu a v určité fázi se do něho zapojit. Dost je to oslovuje a myslím si, aspoň ta zkušenost s našimi studenty třeba z Otevřené vědy je taková, že řada z nich jde ty obory přírodovědné studovat a někteří se k nám vracejí v podobě toho bakalářského studia a spolupracují dál. Takže to je, bych řekla, ať už je to v podobě Otevřené vědy nebo třeba toho Badatele, nebo jiných projektů na univerzitách, je to strašně dobré, jsou to velice dobré projekty, kdy těm studentům je tohleto už nabídnuto v rámci střední školy. Jo. Protože když už přijdete na tu vysokou, řekla bych, že je pozdě se začít jako rozhlížet a něco hledat. Ale tyhle ti studenti mají veliký náskok před těmi ostatními, kteří ničím takovým neprošli, protože oni už vědí, co chtějí dělat. A dost si na tom jako skutečně pracují. Ale já hodně se právě organizuju a nebo dělám akce pro základní školy, protože zase si říkám, že aby člověk jako už si vybral, kam chce jít na tu střední školu, tak už na té základní by měl být vyprofilovaný. Takže já vedu různé kroužky pro děti u nás nebo sobotní kurzy a samozřejmě nemůžu toho mít strašně moc, máme určitý počet těch dětí, jako uspokojíme. Ale jako ty rodiče si třeba toho strašně váží, že se do toho dostali a nechtějí pak odejít. Já říkám, vrátíte se za 3 roky, až to vaše dítě bude v té vyšší level, protože my začínáme už od předškolkových dětí. Mm-hmm. Vy jste říkala, že si toho nechcete dát příliš mnoho, no to mě fascinuje, mě připadá, že to máte opravdu extrémní množství. Ale je skvělý slyšet, že všechny tyhle možnosti jsou. Já doufám, že to také uslyší další rodiče, třeba nejenom z Prahy, a že by tam zapojili i své mladší, jakoby malé děti, které vlastně už v téhleté době se můžou zapojovat do podobných věcí, aby zjistili, jestli ten zájem tam třeba může být. Nebo naopak, že vy ho tam probudíte, ten zájem vlastně v té zvídavosti těch dětí, třeba o vědu a podobně. Ano. Já mimochodem jsem chtěla jenom zmínit ještě jednu věc, na které jste se podílela. Já nevím, jestli to teďka bylo během té korony, ale vy jste natočila, lépe řečeno, propůjčila jste svůj hlas, jste propůjčila vlastně namluvení pohádky dětské chemické knížky teda, která se jmenuje Poplach v tabulkově, která je, myslím, stále dostupná. Takže vy opravdu působíte na všech možných frontách, co se týče úplně všeho, co je u nás v Česku. Takže jsem jenom stále vás sleduju, takže prostě všímám si a je to naprosto fascinující. Nechápu, jak to zvládáte. Pozor k téhleté audio knížce, bych chtěla jenom jako reklamu říct, že to byla první vlastně moje knížka a to jsem, nemám na to práva, že určitě to vznikalo v té koroně, kvůli tomu, že děti nemohly vlastně za svými prarodiči, nemohly do knihoven a já jsem tuhle tu knížku objevila pro svoje vnoučata, protože už mám taky vnoučata a tak jsem jako řekla, tak já ji teda namluvím,
za noc vlastně, nebo za část noci jsem jí doma na diktafon namluvila a potom jsem jí takhle pouštěla vlastně na ten náš vzdělávací web každý den tu jednu kapitolku. Vracely se mi potom obrázky ve vyhlášené soutěži, děti dostaly knížky, takže si myslím, že to bylo jako pěkné. No a mně se to líbilo, jako něco namluvit, takže jsem vlastně zase letos téměř rok po tom, co jako jsme sem namluvila tuhle tu knížku, tak jsem přizvala dva svoje kolegy, jeden už tady u nás není, Milana Boušu a Martina Jindru. Martin začne dělat PhD studium u nás a tak jsem je přizvala, jestli by se mnou namluvili jako něco dalšího. Já jsem měla vybranou knížku, je to Periodické království od Petra Atkinse, takže my máme namluvenou, teď už jenom já potřebuju dvě poslední části kapitol namluvit a Martin to potom zase sestříhá, udělá a pak by to na našem YouTube jsme měli nechat si každýho jako poslouchat a pouštět. Takže to je druhá knížka, no a příští rok, protože je 100 let polarografie, tak bychom chtěli namluvit knížku, ke které už práva budeme mít, protože je to knížka jednoho z našich kolegů, bohužel už zemřelého, profesora Roberta Kalvody, což byl Hejrovského žák a kamarád a spolupracovník Michala Hejrovského a napsal krásný vyprávění o tom, jak cestoval s polarografií kolem světa. Jmenuje se to S polarografií kolem světa. A teď si s klukama právě rozdělíme a budeme to načítat. Takže ta knížka nikdy nevyšla, protože nebyl bohužel o ní zájem vydat písemně. A tak jsem řekla jako takový můj dluh tomu Robertovi, že jsem mu slíbila, že to nějak spolu vydáme. On potom zvedl, takže to vydáme aspoň jako audioknihu. Takže to by byl titul příštího roku, kdy bude stovat polarografie. Teda. Tak to mi potom určitě napište, protože to naprosto budu strašně ráda, když to budu moci nasdílet, protože si myslím, že za tohle to úplně stojí a je hrozně krásný vidět takový obrovský nadšení, který stále máte, které z vás cítím stejně, jako jsem to cítila před tolika lety, kdy jsme se potkali poprvé. Tak já doufám, že mi to vydrží úplně stejně, to nadšení, jaké máte vy, protože to je tak úplně dobíjející jenom s vámi teďka mluvit. Já jsem se vás chtěla zeptat takhle na závěr ještě, co si myslíte, sama jenom takový jako spíše názorově, co byste ráda změnila nebo udělala, aby se našlo, nebo našlo, aby více lidí prostě našlo třeba ten svůj zájem v té vědě. Co si myslíte, že by bylo třeba udělat pro to, aby více lidí, kteří prostě nemají normální přístup, já nevím, prostě ve škole, prostě nikdo k tomu nenatchne. Co byste chtěla, aby se stalo, aby právě těch více lidí našlo ten směr, ke kterému třeba náleží, to znamená třeba k té vědě? Co pro to? No, vždycky je důležitý vědět, jako co chci, jo? Co ten človíček nebo člověk chce. A takhle, já znám jako spoustu žáků kolem sebe, kteří byli hodně chytrý, vnímaví, ale měli strašně moc široký záběr. Jo? Jako zajímalo je úplně všechno. A ono to chce v určité době opustit to všechno a vybrat si něco, protože pak najednou člověk zjistí, že má ten záběr hrozně široký a že vlastně nic nedělá pořádně. Takže ano, být jako dobrým, mít přehled o řadě věcí, historie, umění, všechno, aby člověk jako nekoukal, jako když se o něčem někdo vedle mě baví a nevím vůbec, že teda Alexandr Veliký a Napoleon mezi sebou měli tisíce let, jo, i když oba byli velcí, velcí válečníci, ale vědět, kam je postavit, ale současně si jako vybrat ten svůj obor. A potom na sobě teda pracovat, no, a ono, jak říkám, ono to prostě všechno jako trošku bolí. Já mám jako zajímavou práci, já nejradši učím ty děti, jo, stojím před nima, kdy je to takový adrenalin, protože vy vůbec nevíte, jako co bude, jestli vás nevypískají, prostě opravdu na ně budete mít tu trpělivost, protože je to velikánský trénink trpělivosti, aby člověk hnedka s nima nevyběh, protože puberta je strašná zbraň, kterou proti nám mají třeba. Ale to mě hrozně baví a to mě nabíjí. Jenomže potom musím dělat něco, co mě až tak úplně třeba nebaví a nenabíjí. A to je třeba připravovat si určité věci. Po internetu, co jsem dělala zrovna dneska, prostě nakupovat různé pomůcky a když jedete v různých projektech, tak musíte splňovat kritéria projektu a to je, když to řeknu, opravdu velký oprus mnohdy, co musíte všechno dodržet a to vás jako vyčerpává, vyšťavuje, ale musíte to udělat. Takže jako pořád to není jako ten slunečný den a mnohdy prší, takže na to se připravit, jo, a ne hodit flintu do žita. Já jsem jako to už jste slyšela, já jsem měla ten život jako hodně pestrý, protože když jdete na vysokou školu a už čekáte dítě a rozhodla jste se, že to dítě chcete, že prostě nepůjdete cestou toho, jako že budete zase dál sama a čili něco uděláte, protože to dítě se nenarodí, takže to já jsem nechtěla a věděla jsem, že si komplikuju život. Ale prostě věděla jsem, že chci dosáhnout, protože mý rodiče mě podporovali a chtěli, abych tu vysokou školu vystudovala, takže já jsem je nesměla zklamat, že jo. Takže jsem jako věděla, že musím prostě
studovat, musím současně být dobrá matka, manželka a bylo toho hodně. A já jsem si tu cestu sama vybrala, ale asi mě to hodně zocelilo, takže já dovedu prostě jet na čtyřech kolejích současně, posouvat to dopředu a nestěžuju si, že toho mám moc a hrozně mě to naplňuje. Jediný mínus, který pro mě je, že mám trošičku srdce, který mi víc musí bušit, takže mám malinko vyšší tlak a musím na to brát prášek a musím se trošku hlídat, jako abych opravdu třeba se někdy odpočinula a nejela až úplně na doraz. Ale těm dětskám bych chtěla vzkázat opravdu, že jako vyberu-li si něco, tak ne, že mě to za chvilku přestane bavit ve chvíli, kdy to po mně něco chce a musím se do toho zakousnout, jo? Protože takhle je to v každém oboru. Takže ne házet flintu do žita, poprat se s tím a jako to, ta odměna v podobě nějakého krásného výsledku nebo toho, že někdo řekne, ježiš, to je perfektní, ty umíš skvělý věci, tak jako je velká. A já taky hodně ty studenty chválím. Jo? A takový ty, nejhorší jsou takový ty outsideri ve třídě, kdy mně přijde obyčejná třída na nějaký workshop a tam už slyším tu paní učitelku, jak jako tomu klukovi prostě nadává, že protože on je strašný a on opravdu strašný v tu chvíli je. A já, pro mě je to vždycky taková výzva, protože se třeba na něj trochu zaměřím a pochválím ho v nějakou chvíli. A on, to jsou prostě bytosti, že jo? To jsou lidi, to nejsou žádný roboti. A on si možná mnohdy, a stalo se mi to opravdu xkrát, že si uvědomí, že by nemusel prudit a dělat ze sebe toho prostě, kterým je vždycky. A že by jako mohl opustit tu svoji pózu. A pak se třeba i pobavíme, a když odchází, tak mu říkám, hele, vidíš to, jako užili jsme si to, nemusela ti paní učitelka napomínat a taky ti to asi něco dalo, viď? A on tak prostě třeba někdy neřekne nic, někdy pokejvá hlavou. Já jsem takhle měla třeba zkušenost s jedním klukem, který byl romského původu, bylo to v Teplicích, kde těch romských dětí byla spousta. Učili jsme tam workshopy a jsem ho měla na nějaké úloze a on povídá, já to neudělám, já jsem debil. A já říkám, co říkáš? A on říká, no protože prostě jsem debil, nikdy nic neudělám. Já to radši ani nebudu šahat. A já říkám, ne, pojď, vyzkoušej si to, pojď, hele, já, probereme si to spolu a uděláš to. A on jako se do toho teda jako pustil, no a dělali jsme to, měl svýho vlastního asistenta, měl teda mě, prošli jsme si tím a ten kluk prostě, já jsem viděla, jak ho to strašně posunulo dopředu. Jak mě pak na konci začal vyprávět, že on by chtěl jít jako na učňák, ale že doma budou chtít, aby se šel hned živit, jo. A prostě takový ty problémy, že to víte, že jo, o čem mluvím. Ale asi možná, že jsem mu trošku, já jsem říkala, hele, ne, nenech si to vzít. Prostě nejseš blbej, ale nepodceňuj se, netvrď o sobě, že seš debil. Prostě seš chytrej kluk a dokážeš třeba vystudovat ten učňák, co si vybereš. Chtěl jít na zedníka nebo něco takového. Takže jsem ho podpořila. Možná, že jsem byla jako po dlouhý době někdo, kdo mu řekl nějaký takovýhle slova. Jo? Takže to je strašně důležitý. Pracujeme s dětskama, to je živý materiál a prostě člověk může nějakým dobře míněnou radou jako posunout a zase nějakým špatným vyjádřením může jako hodně toho zkazit. No? Je to úžasný slyšet, protože mám velmi podobný přístup a ta vložit jako kdyby vkládat důvěru a vlastně ukázat to a umět pochválit taky ve chvíli, ve správné chvíli. A nepřehání ničeho moc, ale chválit je strašně důležité, protože kolikrát u těchto dětí se to hodně, hodně dokáže projevit. Takže já vám nesmírně děkuju, protože se neskutečně vážím toho času, který jste mi tady spolu mluvíme skoro hodinu. Neskutečně to si toho vážím. A já doufám, že to není poslední možná spolupráce a jako vždycky prostě cokoliv děláte, tak budu strašně ráda propakovat dál. A když se třeba domluvíme i do budoucna, tak budu strašně ráda, když třeba provedeme něco takového na propagaci hejrovského poloeurografie, ať o tom více lidí vědí, protože to je velká naše hvězda, obzvláště v chemii a stalo by to za to. Takže, určitě. Takže takhle. Takže. Tak jo, Oli, já jsem taky moc ráda, že jste si mě takhle vytáhla a že jsem měla možnost prostřednictvím vás a vašich produktů oslovit zase třeba nějaký další studenty, který ještě o nás nevědí. Určitě. Tak jo, přeji krásný den a hlavně si doufám, že si odpočinete trošku o víkendu, aby to vaše srdíčko chvilku nebylo tak moc. Tak jo, děkuji moc. Mějte se krásně. Takže nashledanou. Nashledanou.